Zdravím tedy den a vítám vás u bůh ví kolikátého dílu Infamous po neskutečně dlouhé době a bude to strašný trapas, přestože jsem se snažila tady trošičku to zase rozběhat, oživit si ovládání po asi 2 měsících. Nebude to úplně vončo tončo, ale nějak to zvládneme, už jsem to slíbila minimálně týden 14 dní zpátky, tak slib vyplním. Každopádně začneme něčím, co je poměrně jednoduchý a co mě nejvíc baví. A to je sprejování, snad jsem to ještě nezapomněla. Už ani pořádně nevím, čím jsme skončili jako v příběhu. Ale co vím je, že dneska se podíváme, koukala jsem, že tam máme odkrytou tu jednu kladnou misi a jednu zápornou misi, takže si samozřejmě uděláme tu kladnou misi. Plus ještě teda pár sprejování. Jo, a co si vzpomínám, tak posledně, teda mezi tím, než jsem přestala s hraním a natáčením této hry, tak se ještě událo to, že jsem si vlastně... Je, co to tam bylo za to? Za postavečku. Teďka on to tak zacáká, že tam to tam všude dávám. Tak ukáž, co tam bude. A man, a plan, and an aerosol can. Jo. Hezký, hezký. Tak, co jsem udělala, to se vám můžu tak jako, sice to bylo tak 2 měsíce zpátky, ale trénovala jsem na tom právě boj a všechno, je, že si všimnete, tak tady nejsou už takový ty satelity, který v podstatě mi zakrývaly město, zakrývaly mi mise v těch jednotlivých čtvrtích. Já jsem je všechny udělala, nebylo to příliš zábavné také najednou tenkrát, ale dobrý, udělala jsem je tak, že jsem odkryla všechny postranní mise, které musím splnit, abych ovládla jednotlivé části čtvrti města. A dneska teda, jak už jsem slíbila, dáme tohle, ale ještě cestou bychom se mohli zastavit pro jeden spray. Nechci to dneska moc protahovat, mám většinou právě problémy, že to mi trvá strašně dlouho. Takže v podstatě já to vemu dneska přes 2-3 spraye, kouknu na to. Agenti mě stále neskutečně vydeptávají, nebaví mě. A nově mě nebaví ani ty kamery. Protože ta první ještě šla, jo, ale potom, jak jsem slepá a tam hledám ty kamery někde ve vzduchu, to je další otřesný úkol. Jediné, co mě opravdu baví, jsou ty spraye. Čím to bude. Takže jo, jenom teďka v dnešním díle si dáme 3 spreje ještě k tomuhle prvnímu a zkusíme se strapnit při té modré kladácké misi, kdy si budu muset oživit úplně ovládání boje. Ah, tak střih a jdeme. Tak jo, dneska to bude hodně prosprejovaný díl a jdeme zase na hodný obrázek, pojď. Že to je opravdu ta největší zábava tady. Bude se mi to líp tak sestřihat, protože opravdu jak mi jeden fanoušek nebo odběratel navrhl, že bych to měla se skládat potom do jednoho videa, tak se mi to aspoň bude líp dělat. To vypadá jak robot s foťákem. To byl jako už návrh. No nebyl. To už bylo všechno? Ne, nebylo. V pořádku. It's made the world a little better place. Jo, aha. Takže se to fotí. Pro nějaký rozbitý auto diupáku. Se ještě pamatuje jejich zkratku. A proč tam jsou ty lahve? Tady to moc nechápu. Možná nejslabší malůvka, sprejůvka zatím. Naštěstí hnedka vedle se nachází další. A tady na to krásnou zeď. Tak, takhle prosím vypadá vrána nebo havran. Takže to klidně může být to, co mám na zádech. Vidíte to? To je vončo. To je jako králík v mém podání. Už?
No fakt už okresluje sám? Tak jo. Tohle bylo dobrá. Tak jo, dobrý. Na mapě už zbývá v podstatě ta poslední spray. A modrá mise. Přesun. Tak jo, závěrečné dnešní sprayování. School Crossing. Tak to se na to... Kočička! Kolejský ty ocásek zastříkáme. A rybičku tu taky máme, co tu a poště... Oh, no to ti už vypadá teda. Docela strašidelně. To vypadá jak medvěd. Jej, tak není strašidelná, to je fuňka. A to, tu rybu ještě. Co bude s tou rybou vedle? Jako Portal Cup? Nebo co? Nebylo tam něco s žákama. Dobrý, takže tady vidím dvě červené mise, které dělat nebudu. Teda červený mini mise, postrojní mise. A ještě ale takovou tu hlavnější, kterou máme. Kouslínek odsud. Jinak mohli jste si všimnout, že jsem přehodila na kouř. A to v rámci zachování mentální stability nás všech. Protože s tím neonem mi to šlo strašně blbě. A vzhledem k tomu, že jsem víc času strávila s tím kouřem, tak to máme kouřem. Tak to jsem zvědavá, co to bude. Modrá. Kde tě najdu mise? Že by nahoře. Jo, tady je. Připravena nebo ne? Tak. Come on, lazy girl. You have people to see and your powers to steal. Okay, promise you won't be mad. But the good news is you can start without me. Oh, face the danger alone? Gee, that is good news. Listen, I found out a major drug shipment came in a couple days ago and it's stored on some boats there at the marina. All right, on some boats at a marina. That's all the details I need. It's a big shipment, so it'll probably be houseboats. And this group uses a dolphin as sort of their mark, so I look for anything on a boat with a dolphin on it. Better. But don't wait for me. You never know when they'll start offloading that stuff. So what held you up? Girl stuff. Ew, what kind of girl stuff? Putting some serious hurt on this drug dealing scumbag until he sold out his friends and told me all about this goddamn drug shipment. Tak jo, v podstatě teďka jsme se měli tady sejít s tou mojí kamarádkou, jejíž jméno jsem totálně zapomněla. Catch, možná. Ale prostě se dozvěděla o tom, že přišla dodávka drog, která je někde tady v přístavu, fetch, houseboatu. A jsem tady na roof. Co, nemohli jste ještě několik minut? To je proto, že jsem pracovat s dívkami. Wow, what? Tohle to nevypadá vůbec dobře. Každopádně, abych to dopověděla, možná to nemám vůbec čas to dopovídat. Tak, první pokus nevyšel tak docela, jak bych si představovala. Každopádně, příběhově musím prozkoumat všechny tady ty lodě, protože v některých z nich jsou drogy a já... Jsem tady zaneprázdněná teďka asi. A někde tady musí být fetch, předpokládám, že to je fetch. Oni do mě tady docela dobře šijou. Ují. To už jsem zabila. Ej, ten je postřelovač tady, ne, to ne. Já nechci umřít, hop, tam s ním. Nejdřív se asi zbavím všech tady těch panduláků. Kam jedeš jako?
to jako co, to nemůžu spadnout do vody, nebo co to bylo za divnou věc. Come on, jdeme ručně, protože to je úplně nejjednodušší způsob. Jak se připravit o život totiž. To přežiješ, ne? No jasně, jsi delfín. Lalalalalalalalala. Tam jich je nějak moc, psala bych to. Dobře, už si mě všimnou. Začala mě škrábat v krku najednou. Au, dostala jsem to sniperovkou do hlavy asi. Chvilku tady takhle posečkám, snad si mě nevšimnou. Bude to zoufalý, ale přísahám, že v momentě, kdy jsem byla ve fázi čištění komplet města od těch satelitů dýupáckých, tak mi to celkem šlo už pak do bojování. I když samozřejmě furt lépe s těma. S kouřema. S čoudama. Už mám ještě. Hopinky nahoru. What was that? Vy si nevšímejte, já si tady něco dočerpám. Tak kde je nějaká pořádná skvadra, kterou bych mohla sejmout hezky najednou? Ne. Nechaj ma. Já mu to vrátím, moment. Někde tam. Dostal to? Ne. Ku podivu to nedostal. Ale nevadí, my stále pokračujeme. Co to? Co to prohoda, co to je? Oh, to jsou ty drogy? Yeah. To byla náhodička. Hey Fetch, I'm gonna tag all the boats with drugs to make it easier for you to know which one to take out. Ne, že bych ty drogy zrovna hledala. Zapomněla jsem říct, že ta dodávka drog musí být označená delfínama. Možná kdybych koukala líp, tak si těch delfínů teďka všimnu, ale já jsem se všimla tý. Wow. Jak to? Tak teďka. Tak to máme úplně obyčejnýma střelama, protože ty jsou úplně nejtrapnější. Ale, no hele, kámo. Jsi jako nesmrtelný, či co? Jak se dalo se tady schovávat? Jo, takhle, ale asi ne. Kde jsou? Tamhle. Kdyby se hodily ty neony, ty nejsou bezpatný na tady to střílení, na tady to míření. Protože tam má ještě zpomalováky. Jinak samozřejmě jsem získala i spoustu skillů, který už si vůbec nepamatuju. Ale... Můžu to vzít? Nemám, tak to mám. Wow, ty do mě šijou, jdeme pryč. Můžu do dveří? Oh, co do mě se trkáš? Udělala jsem ti něco. Ještě jeden, ještě dva, ještě tři, ještě čtyři, kolik to je. Ej. On má ještě to, jo. To je jiný. Těch tady je, kde je Fetch, jako, co dělá? Chlap, aby tady všechno oddřel. Jo, vlastně to není neon. Tady musím skákat po svých. Nebude hodně mást. Jinak to předělávání jednotlivých vlastností bohužel jenom tím, že naseju jinou schopnost z okolí, no, takže to je takový pro mě strašně zlouhavý a vůbec se nevidí ty schopnosti, takže většinou stejně jsem staknutá na tý jedný. A teď si furt myslím, že mám neony na vyjíždění po střechách rovnou, takže bych to potřeba nakombinovat. Některé schopnosti od tady toho, některé od tamtoho. Používat jenom jedno palivo na to. Ty se zdáváš, to je lostomilé. Tak, to bylo další, ale tamhle máme to. Short, toho hnedka vysejeme. Pojď. Proč nejdeš? Už půjde. Jo, vlastně na jadeně musím kopnout, jsem zapomněla. Boho nějak ničit. Tak. A dál.
Ještě tam to asi musím zkontrolovat. Dobrý, tak já si tady dopiju. Dokážu tam přepravit? Jenom s kouřem? Uvidíme. Pravděpodobně ne. A to mě to hodilo sem. Ok, nevadí. Máme tu někde neony. Teďka by se mi hodily neony. Protože nejsem schopná do takový dálky se dostat. Fajn, tak já budu chodit pomalu. Tamhle vidím neon. A teďka to vezmeme tudy. To musím jako... Dobrý, tam ho odpravíme ho, odkrouhneme ho, protože za to jsou, nevím, XP. A ještě ty statistiky do toho, kde to je? Kde je? Takže já to zase saju, když to nepotřebuju. Kde je? Dík, že jsi mi ukázal, jsem tě tady hledala. Takovou dobu. Tak, to je tenhle. Tamhle máme další šát, koukám, tak už rovnou vyzvedneme, když tady jsme. Tak, no pojď. Hezky jak zalezám do toho květináče. Tak. Musím to tam fakt jakože... Ne, hele, co, kde se tam vzal? Já jsem to nesebrala nikde. Jaký té části? Tam on stý, zdá se. Jo, on je... Ne. Ne je. Jo, nahoře. Tak jo, jdeme nahoru. No. Nemusela jsem na to asi vystřelit raketu. OK. Tak, a já jdu prostě za tu hvězdičkovanou, ono to zdá se ukazuje hlavně to. Ale ukazuje to tou hvězdičkou asi ty opravdu, co se stojí za to prozkoumat. Že by tam opravdu něco mohlo být. A tam byl neon. A to je jedno, teďka budu v bojovém módu, tak... A delfín, tady to musím prozkoumat, tady je delfín. Tady je nějaká riflovka, nebo co to bylo? A tam dole bylo, co mi to tam ukázalo. Aha! There you go. Made it easy for you. Dobře, tak já ještě půjdu. Jsem si vůbec nevšimla, že to tam bylo. Jajajaj, kde vy jste se tam vzali, pánové? Jeden. To se tam vracíme zase zpátky tam, kde už jsem byla, jo. No wonder it took me so long. Fetch, you said dolphin, but clearly this is a porpoise. It's a common mistake. This is why I hate working with boys. Takže počkat, je to to nebo není? Moment. Vůbec ne, co to má být jako Purpose, nebo co to má být, ale... Ha, tady je shipment. To vypadá jak... tráva. Teda ne, že bych viděla, jak vypadá. To si, jenom je to takový zelený, tak se to tak typuju. A ještě označím tenhle ten baráček, že ho Fetch odkydne. Možná. Možná ne, taky. Jak to, co se tady děje tady? Co se tady děje? Tohle to nepotřebuju. Ale furt to tady mám označení, takže to... Jo, tady to je označování, už to vidím. Oh, ne! Dostat do těho odsaď, jak to bylo? Open door, how about fun, who's trapped inside? Musíme otevřít dveře a najít, kdo tam je uměřněný, ale... Jak se tady otvírají ty dveře, zakryš? Bude další mise, než se předpokládalo. Ale... Já tady. Tak kdo tam byl? Byl to drogový dealer.
A to bylo vše, ani nepoděkoval. Dobrý, označíme. Patch, you didn't tell me there'd be girls at this party. Oh, I heard. Dealers must be using their hookers as human shields. Ještě tamhle jedna kouka. Supposed to be a pretty big shipment. Gotta be at least one more boat that's holding. Jasný, vůbec nevidím tu jednu more boat. A dobrý, žádný neon to nebude, chci to dělat pomocí kouře. Ale chtěla jsem jim strašně pochválit, jak je Delsin šikovný sprayer. Tak jo, ty jsi určitě zlej. Douf, možná ne. Radši tě nechám být, kdyby náhodou. Tak, kde máte tu zásilku zeleného čehosi v pytlíku? Tady máme, tady. Dolů. A jak se to takhle. Takhle jsem přece leze dolů. Teď jsem ho vylekala. A tady to už nevypadá moc zeleně, toho vypadá. Hello? Any women of ill repute being held hostage on this boat against their will? Tak přece nám další oběť. Opravdu nechápu, proč se lidi stěžují na Delsina jakožto hlavního charaktera, protože to je frája. Víte, že tady mě, jo, teď jsem chtěla, víte, co jsem opravdu teďka chtěla říct, jak to, že tady není nikdo. Kdo by mě přepadnul? To jsem si teda naběhla. Pojď, ukaž, feč, co v tobě vězí. Označujeme, žádný hostage není uvnitř houseboatu. Coming. Pojď. Co do mě střílí? Kdo do mě střílí? Nebo co? Jo, to je možná fetch. Vypadá podivný zvuky na pozadí. Tak, teď by to chtělo s raketkou něco podniknout. Ale na jednoho mi to přijde škoda. Tak to máme tudy. Ty bláho, těch je. Tam se bude hodit raketka, to se pošetříme. To si pošetříme teda. Ona mi pomáhá, že by. Papej, do vody. Šup do vody, hop do vody. Jak se hraje? Do vody z vody, jasně, to jsem dlouho, no hele, ne, nepadej do vody, ježišmarja, ať už jsme pryč, druhý čudlík. Ne, to není dobrý nápad tady vůbec to není dobrý nápad, ne, no. Už použijeme raketku. Kde máme feč? Je tam někde? Wow. Tyjo, ty to do mě míří jako život. Možná bych neměla stát úplně tady, ale... Kde jinde bych měla stát? Hop, tam s tím. Ještě už nemám raketky. Tak já je prostě vemu takhle těma obyčkulkama. Ale vůbec to nemám ráda, mám radši raketky. Pojď. Jedna. Druhá. Třetí. Nemíš na mě. Čtvrtá, říkám. So, ready to storm the castle? I say we wait them out. Make them come to us. Oh, dobře, jenom se tady najdu nějaký tady kouříček. Tady dorazili Poliši totiž. Ale nic dělat nebudu. Vůbec nic jim dělat nebudu, protože já jsem hodná. A udělám to, že dokončím misi. No kidding. Ještě že tak. Doufám, že v té první nebylo to. No ne. Je, já chci neony. Víte mi neony.
Neony, zvedněme sílu, koukejte, wow. Protože jsem líná lézt a skákat po barácích jako trumpetka. Ukaž mi to, tak co my uděláme, my taky budeme všichni. Tak já taky. Počkej. Já ti helpnu. Tak jo, tak si to vyžer sama. A? Well, that's three less evil dolphin boats in the world. Three less porpoise boats. Don't worry, it's a common mistake. Aha, že by to jako... To bude asi něco podobného delfínu, což není delfín. Follow the dealer track without being... We should follow him. Let him lead us to it. Tak ono to stále nekončí. We should stick to the rooftop so we don't spook them. We just gotta be careful not to lose them. Dobře, na tady to budu používat teda svoji neonovou schopnost, protože ta je na sledování asi líp stavená. Hey, Fetch, can I ask you P detention center? Mám docela blbě nastavený. I mean, what do you want to know? There were maybe 400, maybe 500 of us. A few of us were sent 500 special training for tests. I was one of the separated. 7 years. Wow, to jsem se zmatená někde. Curtain King was hell. He was also home. Actually, I was just gonna ask if it had a pool. You're a jackass, you know that? Yeah, so it hurt. To, že jsem si blbě nastavila rozšíření té obrazovky na začátku, zdá se. A nebo mi to sedí na jednou televizi, to nastavení, a teďka vidím jenom třeba mi čtvrtinka těch titulků dole chybí a blbě se mi to teda čte, ale... Alright, so what's the plan? Get him isn't a plan. Get him, jasně, jenom chci kouř. Počkej, kde najdu kouř. Já chci kouř tamhle. Musím až tamhle pro kouř, dobře, to zvládnu. Počkej na mě, Fetch, já se tady jenom vylepším. Help! Jo, jdem na to. Tak kam spadnem? Tamhle. Pěkně do nich, jeden. Ale myš, co se to stane? Jakou party mám party? Soustřed se. Teď se soustřed, holka. Kde tady ještě někdo lítá? A tady musí ještě někdo být. Ne, to jsem nemusel. A hotovo? Dobře, tebe se neviděla. Už je po něm a teďka to jdeme zlikvidovat. Nejdeme to zlikvidovat. Yes, the bad men are gone. Go, live. Jo, oni vlastně berou děvky jako rukojmí, to tam říkali. There won't be any more drugs on the street. Don't screw it up. And they're gone. I think a couple of low-life bioterrorists will ever get thanked for saving people. Yeah. I think you might have saved me. So what, are you gonna give up on your whole ritualistic murdering of drug dealers? It's like half your charm. Oh yeah? What's the other half? Actually, that was it. You just the one charm. I'm not giving up on my passions, just finding some new ones. Oh yeah. Like boxing. Is that like your whole attempt at a tender moment? You are a sentimental psychopath, aren't you? Come on, let's just get the rest of these drugs in the harbor. Maybe we can get a few fish strung out. Man, hook a dolphin. Hey. You like me. Tak to přece jen byla jakože story mise ve své podstatě. A tím bych zakončila dnešní zase prodloužený let's play. Zase tolik se to nelamilo na to, když vemu v potaz, jak dlouho jsem to neviděla, nezapla.
A dneska už je pozdě, doufám, že to aspoň se střihnu. Příště si dáme něco jiného, co se podíváme. Mission complete, trash the stash. Pět upgradeů díky tomu. Yeah, I gotta go hook up with the other woman in my life. What does she have that I don't? Concrete power? You got it. I'm after the same thing. By the way, I think your brother would have been real proud of what you did. I mean, killing the dealers, destroying the drugs, and freeing the sex slaves, right? Of course. Although I'm sure he would have loved me too. Yeah. Yeah, I think if he'd have seen me with those boats and drugs and dealers, he'd have been proud of his kid, sis. We done good, see? I'd like to see those lion-ass TV talkers make this look bad. Jo. Takže, prostě tady jsme se sebou trošičku flitrujou, ale v podstatě on říká, že by její bratr byl na ní hrdý za to, co jakože provedla, zabila pár dealerů a osvobodila děvky a tak. A další vtip tam byl s Augustine, že se s ní jako provodila, co ona má, co ta feč nemá. A to je tak konkrét, co to je, to, vysvětlíme to, nevysvětlíme to, ne, nevím, co to je, jsem slepá, nevidím. Každopádně příště bychom si mohli dát, chtěla jsem to ukázat na té mapě, kterou jsem pro jistotu vypla. A tady není žádná mise? Nebo se mi to zdá? Tak jo, zdá se, že v příštím díle prostě poběhnu dál, jestli se mi něco otevře a podívám se, co je to za divný symbol. A možná máme to ještě nějaký spray, ještě raz, dva, tři, čtyři, ještě pár sprayů, to bych taky mohla udělat v příštím díle. Tak jo, máme to za sebou, všichni jsme to zvládli určitě a já děkuji za shlédnutí a zase někdy příště.